do zahrady dál. Hudba bude sedět zády k nám. Smokingy a lampiony, krevety a žampiony, parfémy a měkký alty dám. Rozvíte se, co u koho ší, a o čem se vám zdá, budete mít. Pobaví vás trio klaunů, nakonec si dáte saunu, nenapadne vás už jinak učít. Až vám dáma řekne, že chce let, sledem ještě přineste jí plet. Prohoďte tak dva, tři žerty, zaveďte řeč na koncerty. Přijďte večer, ukážu vám svět. Děkuji vám, dobrý večer. Ukloň se taky. Ukloň se taky. No, se musíš uklonit. Je můj pes. Ukloň se, Bene, ukloň se. Co děláš? Ukloň se, ti říkám. On je smutný. To je pohraničínské a oni mu vzali čáru. No, co je s tebou? A je zlej, mrcha. Zlej, nechoď nikam. Nechoď nikam. Nedělej nic, nedělej nic. Nedělej nic. Pane, nebojte se ho, nebojte se ho. Bene, nedělej to. Ježišman, tam já nejdu. Ne, ale vážně, nebojte se ho. Dejte mu něco. Hejte, dejte mu stovku. Nemu dejte pětistovku. Když ta, hejte, když tak nepodávejte mu, nechte jí tam ležet. Nedáte, víte? Nedá, ne, pak Čech, ten se nechá sežrat radši. Pojď sem k noze, pojď k noze. No tak já půjdu k tvojí, pojď k noze. Pojď. Beničku, upaluj, oběhni šatny, podívej se, jestli jsou všichni připravení. Dámy a pánové, ještě jednou dobrý večer. Začíná pořad Šance. A čím jste vždycky začínali? Kuriozitami? Nebudem to měnit, začínají kuriozity. Já volám na jeviště ne kuriozitu, ovšem, jak říká Jitka Mlavcová, ačkoliv... No, zjistíte sami. Volám svého přítele, kolegu, fančmekra, specialistu na kuriozity. Přichází Mirek Vladyka. Když jsem to říkal, že je to specialista. Kuriozně povalně. Dobrý večer. Ahoj, Pepo. Mirečku, takže děkuji ti, přivez si... Kočárek jsem kočárek. Když dovolíte, mi napřed vylosujeme tři ty, kteří drží certifikáty na 10 000 korun. Já začínám, losujeme z kočárku, je to netypické. Já ti pomůžu číst, Pepo, jo? No to kupon, promiň, no, poslal to umím. Petr Kafka, teď to přečti. Strakonice jedna. Strakonice, děkuji. Já to podržím, přebírám. Losujeme dalšího. Miloš Zeithaml, Neratovice. Dobře to čte. Dobře to čte. Zatím. Zatím. Kontroluje ve všem. Jedelská Ivana Šternberg. Tak. Díky. Výborně, já to předám panu notáři, takhle se zaklapnu. No si běhne k notáři potom, ano. Já vám musím říct, kdo se vám v minulé šanci líbil nejvíc, komu jste poslal nejvíc hlasů. V kategorii kuriozit to byl pan, hádej kdo? No, nevím, pan Horáček Radoslav a jeho pejsek Dan. V kategorii domácí video se vám nejvíc líbil snímek, který se jmenoval Citron a poslala nám ho sem paní Havlíčková Jitka. Z hostů se nám nejvíc a vám především líbili pánové Šimek a Krampol. Jo, ne? Odvážíme kočár. Odvážím kočárek. Tak. A Mirek jako fančmekr na kuriozity, co si připravil prvního?
Já vám ukážu neuvěřitelné věci. Přichází moje první kuriozita, Vlastička Driová a tatínek. Tak co umí tvá mandantka? Dobře, jasno, Pepo. Umíš jí s příborem? Udržíš příbor ještě? No, i v tomto věku udržím příbor. Vlastička nejenže umí s příborem, ale umí ho udržet na obličeji, například na nose. Předvedem. Jak? Nevěříš? Předvedem, Vlastičko, předved nám to. Jak udrží příbor? Vlastička se soustředí. Nedá se nic dělat, dívce visí na nose. To je neuvěřitelný. Můžu? Pepiku, zkontroluj. Žádný lepidlo, žádný magnet, žádný fixl. Má někdo takový nosánek, kam by zavěsil lžíci? Chce si někdo posloužit? Máme. Ale skutečně, sahněte. To není podvod. Sahněte a vraťte. Ještě se nepřilepila. Neuvěřitelný. No, my budeme pokračovat. Vlastičko, to nekončí. Ukaž nám to s vidličkou. To je daleko těžší, protože styční plochy jsou daleko menší. Vlastičko, koukej se takhle do lidí. Až to bude. No, tak to nevadí. Drží, je tam. Už se kolíbá, když děte. Tak. A já budu dělat nás, instrumentáře. Pepo, ano? To nekončí, teď bude varianta číslo 3, to je nejtěžší. Obrácená lžíce, ji pracovně říkáme. Tak. Tak leská, tady spadla lžíce, to mi ještě nepotřebujeme, až za chvilinku. Vlastičko, kdo je zdroj energie? Není otec zdrojem energie? Vlastičko, dej ručičky, tak pozor, teď se dívejte, Pepo, podívej. Já to zborám. Pepo, opatrně. No je to tak. Úžasný! Prosím vás, jak jste objevili, že vaše dcera umí takhle udržet příbor? To byla opravdu náhoda. My jsme se s manželkou dívali na televizi a malá něco dělala v kuchyni a najednou přijde žíce na nosu. A jsem si ptal, prosím tě, to jste tam přilepila? A říká, ne, to drží samo. No od té doby jsme takhle začali. Děkujeme. Já se musím Pepi zeptat, Pepo, co děláš, když rozbiješ v okno? No to já od malička zmizím. Zmizím. A když ho někdo rozbije, tobě? No jo, no tak radost toho nemám, no. Nemá radost, ale vezmeš sklo, respektive rám, zaneseš to k sklenáři, ten ti to spraví, zaplatíš a hotovo. Ty, no. Co si myslí, jsou šikovnější, se koupí diamant, sklo, říznou, zloměj, praskne to, jdou zase ke sklenáři, stojí je to víc. Ano. Proč o tom mluvím? Protože přichází moje druhá kuriozita, pan inženýr Zdeněk Uhlíř z Brna. Já vám řeknu, proč pana Uhlíře tady máme. Protože pan Uhlíř nepotřebuje ani sklenáře, ani diamant. Umí totiž obyčejnými nůžkami, prosím, stříhat sklo. Cože? Stříhat sklo, Pepo. Krejčovskými nůžkami. Nevěřím. Já jsem slyšel hodně věcí, skutečně. Houpejte mě, jak chcete, ale viděl někdo z vás stříhat sklo nůžkama? Tohle budete stříhat? Já věděl, že to ten Pepa nebude brát. To je, neuvěřím, já jsem... Je. Podívejte se, prosím vás, přesvědčte se o tom, že je to sklo. Je? Ale toto budete stříhat tedy. Toto budu stříhat. Protože vy to tak přehazujete, já vás sleduju pečlivě. Tak.
Až ostříhnu toto, tak se pustíme tam. Pane inženýr, počkejte, Pepa zase řekne, že to jste to nějak teď prohodil. Šupněte s tím do akvárka. Tak se do toho pustíme takhle, musíme to hlavně trochu víc potopit, že jo, teďka přidáme něco. A uděláme z toho třeba takový kroužek, že? No. Teď to zrovna vidíte, takhle krásně vyšlo. To se nic nedá dělat, ono to bude vypadat trochu lepší. Dobře, vám to pravdu, že to krásně vyšlo. Podívejte se. Chcete mi říct, že normálníma nůžkama střiháte normální sklo v obyčejné vodě? V obyčejné vodě. Proč ve vodě? No, protože aby to nestříklo někomu nahoru do oka, protože to není zrovna bezpečný, když se sklo stříští. Okay, kyselina to nebude, to by tam pan inženýr ty ruce takhle nedával. No a pokud to náhodou takhle prosklo... Možná, že to kyselina je, uvidíme, jak by pan inženýr byl za půl hodinu. Já myslím, že už by to stačilo. No. Stačí. Teď televizní premiéru. 4. A je. Zkus. No. Z které strany začít teď? To je jedno, hlavně to vyjde. Tak to Já bych se chtěl jenom zeptat, kde jste se tohle to naučil, jak se tohle to vymyslel? Je to už hodně let, pane Dvořák, hodně let. To jsem býval takový mladík a takový děda, jako jsem já, přišel, skáněl jsem sklo, kulatý naměřící přístroj. On mi říkal, ale hochu, vem si nůžky a vystřihni si to. To bylo jednoduchý, ale ty to ale zkuste vystříhávat. Tak jsem to zkoušel, no a výsledek tady dneska vidíte, že? Takže tohle je výsledek 50-letý práce. Tohle je výsledek 50-letý práce. No, když každý se z nás něco takového naučí. Děkujeme. Děkujeme. Pepo, to ještě není všechno. Mám pochopitelně, mám třetí kuriozitu. No. To budete žasnout všichni. No. Já začnu. Přichází moje třetí kuriozita, pan Václav Jedlička z Opavy. Pan Jedlička umí vypít pivo. Odkud jste přijel? Z Opavy. Kvůli tomu? No to je výborný. To tady najdu víc takových lidí. Pan Jedlička umí vypít pivo na ex. Mirku, to jsou takový argumenty. Pan Jedlička umí vypít pivo na ex na stojáka. No v bife se to taky jinak nedělá. V bife si nemůžeš lehnout. Tebe já zřejmě nepřekvapím, udělám to takhle. Pan Jedlička umí vypít pivo na ex na stojáka na hlavě. A to se podíváme. To se podíváme. A to se podíváme. Já poprosím hostesky. Hostesky už jdou. Děvčata nám nějak zarostla. Čau, holky. Tvoříme stěnu. Se připravte polštářek. Já si doběhnu pro pulicí s pivečkem. Pusťte mě. Doufám, že to není žádný větrák. Tak, jsme připravení. Můžeme začít. Pozor. Dobře se dívejte. Jedem. Je to přesně načekované? No samozřejmě. Už to tam jede? Už to tam vizí? Tak. Ještě kousek. Je to tam. Výborně. To je neuvěřitelný. Hlejte. U vás se dá říct, že vám stoupá pivo do nohou, jo? Ale teče do hlavy. To je senzace. Koukal jsi, Pepo, tak to byla moje třetí kuriozita, nazvaná pití piva nohama vzhůru. Pan Václav Jedlička. Pepo, prosím tě, nezlob si, já se rozloučím zatím a skočím za panem Jedličkou, dám si jednou na stáčko. Zatím na stáčko. Úžasnej pomocník. Je, ale mně by se stejně líbilo, víte, co by bylo pěkný? Kdyby to vyšlo zákonem, že pivo dostane v restauraci jenom ten, kdo se postaví na hlavu. Představte si ty chudáci, takový ty alkoholici, co ráno běhnou do hospody, teď mu bliká nádrž, on potřebuje dotankovat. Teď tam vejde a hospoda nohama vzhůru. Takový člověk si musí nutně myslet, že zešílel. No ty manželky, co chodí pro manžela, teď kde je můj? Tato! Ne, s tím si nebudeme zahrávat, s tímhle si nebudeme zahrávat. Nic takového nebudeme uzákoněvat, nic. Je, minkote, to bych na to nejvíc doplatil sám.
Přátelé, já vyhlásím novou kategorii v šanci, a to je kategorie pěveckých dvojic. Ovšem, v čem spočívá, to vám samozřejmě vyprávět nebudu, protože jste inteligentní publikum, inteligentní diváci, to vy na všecko přijete sami. Divák chce dneska na všecko přijít sám, všecko rozlousknout, objevit, dotvářet si pořad. Jo? Ona, já vás ujišťuju, daleko není doba, kdy ne herci diváky, ale diváci herce budou bavit. U divadla bude stát fronta, fronta herců na lísky. Vystojí si, panečku, frontu, koupí si drahé vstupenky, sednou si na jeviště a diváci z hlediště budou bavit. Ovšem pozor, není to žádná moc extra výhoda, protože teď se v novinách dočtete teď. Víte, kdo na vás bude psát recenze a kritiky? Zamindrákovaní herci. Eď otevřete ráno noviny a tam budou takovýhle titulky. Diváci, to zas byla pohroma. Diváci, obraz bídy a utrpení. Šmaria, nezačalo ono už to? Schválně, schválně, moment. Co následuje teď? Co následuje teď? Ví to někdo? Nikdo? Tak pořád při starým. Takže zase já. Takže zase já. Pánstvo spadla země hrůza. Přichází Hlešek Semelka a Marcela Březinová. Oh, stabil nářez, jak říkávají moje dcery, to byla pecka. Já když to říkali poprvé, jak jsem se urážel, myslel, to říkají mě. Přátelé, zpívali jste skutečně výborně, zpívali jste báječně, zpívali jste nádherně, ale nejenom proto jsme vás pozvali. My jsme na vás s dovolením vymysleli takového kulišáka. Drobnost, drobnůzku. Všimli jste si, že byl přistaven mikrofon další, to pro vás není žádná novinka, to není... Je tady připravená porota. Krásnou předsedkyní, paní Šárka Dohnalová. Porota objektivní,
která bude měřit čas. Možná už vám to teď pomaličku začíná přicházet, co po vás budeme chtít. Drobnůzku, jednoduchou věc. Kdo z vás vydrží na jedno nadechnutí déle zpívat? A my si změříme čas. Je to maličkost, je to drobnůzka, udělejte nám tu radost. Kdo bude zpívat první? Dáma. Je to zvláštní, kdy pánové dávají dámám přednost. V choulostivých situacích a zejména u zubaře, ano. Já vás s dovolením odstartuji, jo? Připravte se. 3, 2, 1, teď. Kolik to bylo? Výborný! Výborný! Pane, no je, Minko, teď to, když člověku při koupání ve vaně ujede mejdlo, to už může pro ně pod hladinu. To má šanci, že se vynoří, Lešku. Pojď, Meš. Jseš kuřák, silný kuřák. Ne, no silný, no. Jak jsi to myslel? Ne, málo kouří, že? Občas. Takže, připravte se. 3, 2, 1, teď. Já to vidím, já to pozoruju. Jak to dopadlo? Pouhých 16 sekund. Je to možný o vteřinu? Nenechte se mýlit tím, jak já se dívám na hodinky, protože já nemám na hodinkách ani vteřinou ručičku. Já jsem totiž s údivem se na ně zadíval a zjistil, že nemám ani minutovou. A hodinová, pochopitelně celou dobu stojí, já mám datumky, takže já bych vám mohl říct akorát, kolikátýho jste zpívali. Ale dobře, takže vítěz v každém jiném pořadu by dostal cenu, u nás ne. Jinde už byste dostávali Mazdy a 500 000, u nás ne. My vás odměníme tím, že vám předvedeme, i vám pochopitelně, rekordmana v této kategorii, pana Šedivého. Pane Šedivý, buďte tak laskav, pojďte k nám. Vítám vás. Vítám vás. Chtěl jsem se zeptat, vy tvrdíte, že vydržíte na jedno nadechnutí 67 vteřin, je to pravda? Ano, je to pravda. Ha? No, nám nezbývá než věřit. A kdy jste dosáhnul tohohle rekordu? No, tak dosáhnul jsem ho na prvním ročníku soutěže Pelhřimov město rekordů. To je soutěž v netradičních disciplínách, kde soutěží mladí i staří lidé. Nemáte chuť před... Na prvním ročníku se mi to podařilo. Nemáte chuť teď před televizními kamerami a před diváky tenhle rekord překonat? No samozřejmě rád bych, ale toť otázka, uvidíme. A trénujete, jste vytrénovaný, jste ve formě? No tak poslední 14 dní jsem trénoval, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Pan Šedivý samozřejmě se odstartuje sám, dávajte jenom Šárko. Pozor, jakmile se ozve tón, tak smačněte stopky. No klid, prosím vás, klid, no. To je skutečně, to už je horší než Marcelka, ta neustále dělá všechno pro to, aby dotyčného vyvedla z míry. Soustřeďte se, klid prosím. Yeah.
čas. Takže bylo to 52 sekund. Škoda, škoda, 52 sekund, škoda, ale dobrý. Bohužel. No, ale stejně řeknu vám, vy kdybyste někomu ve stanu imitoval komára, tak se do rána umlátí teda. To by byla rána za ránou, ale patrně jste usnul trošku na vavřínech. Trénujte. Děkuji ještě jednou. Naschledanou. Marcela Březinová, Leszek Semelka. A já prosím Mirka Vladiku, aby přivedl druhou pěveckou dvojici. Já přivádím paní Přenosilovou a pana Bobka. Úžasné. Dobrý večer. Já si poběhnu. Milostivá paní, s dovolením. Dobrý večer. Teď zase z druhé strany, Pavlíku, dobrý večer. Vítáme vás, pojďte, posaďte se ke stolu. Posaďte se ke stolu. Prosím. Jsem tady. Já mám strašnou radu, protože představte si, Ivonko, já jsem ještě v Praze nebyl, vy jste v Praze byla, pak jsem do Prahy přišel, vy už jste v Praze nebyla, teď mám radost, že vás můžu přivítat. A toto tak uběhlo. Toto ulétlo. Ubrousky dáme stranou. Pepa vás pozval na večeři. To je honorář, jo? To je večeře, Pepova. Počkej, my jsme to měli ale takhle nějak vymyšlený, veď? Ano, my jsme to vymyšlený, takže v prostředku bylo... Protože my s Bobkem jsme tým. Moc dobře víme, o co půjde. Nevíme, o co jde. Vám už bylo prozrazeno? O krk nám jde. Vám už bylo prozrazeno? Nám bylo prozrazeno. Že bychom byli rádi, kdybyste předvedli, jak dokážete rychle loupat vajíčka. My chceme pobít mistra. Nás zajímá nejen styl, ale i rychlost. A já zavolám mistra v loupání vajíček, pana Aleše Pektora. Vítáme vás srdečně, takže teď jenom pro diváky pan šampion dokáže za 3 minuty oloupat kolik? 25 vajíček. A všimněte si, jak se obratně zeptám poroty. Jaký časový limit porota určí pro dobu soutěže? Bude to minuta 45 sekund. Připravte se to. Jsou vařený, jo? No, je to patřičná otázka teda. Možný to je. Je fakt, že jsme nekontrolovali teda. Pepo, my máme pověst teda. A jo. Tak nic. Přátelé, připravte se. Pozor. Začínáme. Sedneme. Já budu zatím kontrolovat. Ty ho chceš někam vyhrát. No to vypadá, že to dělají denně. To je teda jízda. Dokonce se nám perou vajíčka. Taková rodinka na výletě v horách. Ne, to spíš vypadá na dozor dětské školy. Ale náš mladý muž dostal jako profesionální vztek. Ano, rozdrtil vajíčko, teď to vidím. No jo, on si první ranou z nich dělá menší vejce. Ale my půlky nepočítáme. Já jedu perfektně. Bobku, děláš? Hezky bylo, kdyby přitom usnul, je? To vypadá, že když to nevyhrajete, že to odnesl pan Bobek. Jedeš stereo? Je to dobrý. Vždycky dvě na jednou tady mistr dělá. Je to plným proudu. A co tě povalchuje? To už jsem taky zjistila. Jsem všímavá baba. Teď 4! Po 4! 4, vyzrazuju to! 4? Ano. Tak jedem 4, Bobku, neblbni. Začíná to vypadat, jestli sarnete do tý mísy, namačkáte si to. Vy už ty vejce v podstatě jenom rozbíjíte teď. Protože lec který... Snímá, že jo? Ale prosím, tam je několik mrtvol. Stop! No, řeknu vám. Vidím to černý.
Já se vám dopočítám, pomáhej mi 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 vajíček. Přeskrčil, čím jsem. Jsme byli už lepší, vy. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 vajíček. Je to jasný. Ne, je to přesila, tím se nedáš dělat. No, ale... Samozřejmě jste zvítězili vy, ale jak to tak počítám a dělám, co dělám, tak minuta a tři čtvrtě, vy jste těch 25 vajíček voloupal původně za 3 minuty, takže de facto vy jste svůj rekord určitě zcela jistě překonal. Kdybychom byli trpěliví, mohl být nový rekord. Ano, takže já vám zatleskám. Pan Aleš Pektor. Nutit vás ta vajíčka jíst nebudeme, pochopitelně, tak vás týrat nebudem, ale prosím vás o jednu věc, paní Přednoslava. Zpívat se vás vždycky jenom slyšel zatím, neměl jsem tu možnost vás přitom zhlédnout. Buďte tak laskavá. Ale ráda. Když padneš do té sítě, je to krása, jako plout bez tíže v nebi. O rozum oloupí tě, jako kdybys předtím necítil a nebyl. Seš ztracený a náhoda tě pevně vrstí má a včerejšek tě málo zajímá. Je mi líto všech andělů, že neznají tu slast, když tenký led ti praská pod nohou. A líto je mi mě, že už mi není 17 a nemám trému tu s tebou stát pod hvězdnou oblohou. To vsadíš vlastní hlavu, každý krok budeš tou novou míru měřit. A naučíš se krásně bát, a naučíš se velkým věcem věřit. A i když je to jen moment, jedno krátké dýchnutí, brát štěstí vážně tě to přinutí. Je mi líto všech andělů, že neznají tu slast, když tenký let ti praská pod nohou. A líto je mi mě, že už mi není 17 a nemám trému tu s tebou stát pod hvězdnou oblohou. Je mi líto všech andělů, že neznají tu slast, když tenký let ti praská pod nohou. A líto je mi mě, že už mi není 17 a nemám trému tu s tebou stát pod hvězdnou oblohou. Dámy a pánové, a teď si pustíme video, podíváme se na televizi. Já vím, že dívat se v divadle na televizi, to je trošku nesmysl, že někteří si říkají, že jsme mohli zůstat doma a dívat se na televizi doma. Mohli, klidně mohli, ovšem neviděli byste to, co uvidíte tady, protože my máme svoje vysílání, my máme svůj kanál, my máme svůj zdroj. A jako první ukázku nám poslal pan Škrob z Ochozu u Brna etídu s kozou, když to tak řeknu. Kozy to dodatko. No. Ale všimněte si, jak je ta koza cepovaná. To je herečka. No jenom jako, že pomuchluje toho staříka, a ona jde a neomylně si najde kameru, ne? A postaví se na detail. Další ukázka. Říká se, aspoň já jsem to slyšel a není to žádný tajemství, že
Kočka a pes se nesnášejí. Kočka a pes, to je něco tak, tak protipolného, jako já nevím, oheň a voda, to nejde dohromady. Ne vždy. Asi ne každá kočka, ne každý pes. Pojďte se podívat na další ukázku, kterou posílá paní Věra Kouříková ze Zavadilky a nazvala ji Nechte mě spát. Já vám s dovolením nadabuju toho psa. No to... To mě neblázní. Nedělej, co já mám v noci hlídku. Ježmarja, nemůžeš kousat do něčeho jiného? Nech mě spát. Ale já tě vážně napálím. Hele, víš, jak skončíš? Víš, jak skončíš? Znáš tu písničku Kočka leze dírou? Tak se jí honem rychle nauč, kočka letí dírou. Kde šílíš? To je plně vidět. Co šílíš? Co ty kočky dneska žerou, to není možné. Dobro. Víte, co je největším soupeřem herce na jevišti? Kromě textu? Dítě anebo zvíře. Vy to znáte určitě sami z filmu, z divadla, jakmile se na jevišti objeví dítě, herec může být sebelepší, Hanečku. A děťátko malý, on je roztomilý, ono kouká, navíc ještě, no, aby vypadalo hůř než ten dospělý, to se nestává. Teď si ještě navíc pamatuje, takže toho dospělýho vodí takhle, kam má jít. Ten on říká, no zvíře, to je ještě horší, když pustíte na jeviště, já nevím, šimpanze, no tak můžete říkat, co chcete, šimpanz, a je podivadle. Podívejte se, jak to vypadá na snímku, který natočil Petr Kůz z Plzně, nazval ho Bušty, když se děti sejdou se zvířatem. Ještě chceš Buštíka? Tak já ho jdu opět. Tak řekni to děti, děda má narozeniny, pečeme Buštíky. Dáma, narozeniny, pečeme Buštíky. Máme doma bebelku, má černou padelku. A teď se dívejte. Hele. Ježíši, kočka! Stoj! Takže pro dnešek končíme s videem. No neříkejte mi, že někdo trénuje tu kočku, že nakoupí buštíka. Pojď sem a odběhni si ma. Dámy a pánové, než zavolám svého prvního hosta, musím se svěřit s jednou věcí. Já mám strašně rád tajuplnosti. Od malička. Fígle, věci, které nemůže člověk prokouknout. A proto jsem pozval člověka, který umí zase něco neuvěřitelného. Pana Svobodu. Pojďte k nám, pane Svobodo. Vítám vás. Člověk, který se dokáže, kterého svážeme, řetězy lany, zamkneme na zámky a on se z toho během několika vteřin dostane. Je to pravda? Vymýšlím si něco já, prosím vás, jenom o to. Zájmu objektivity. Buďte tak laskaví. Rozmotejte první řada ten řetěz a prohlédněte si oko po oku toho řetězu. Je to není nikdy nastavovaný. Prosím vás tady, rozmotejte to lano. Podívejte se, že tam není nikdy žádný uzlík, který by šel rozvázat. Já bych poprosil dva dobrovolníky, buďte tak laskaví, dva, pojďte k nám a svažte pana Svobodu. Ať to nedělám já, ať to nevypadá, že jsme domluvení. Prosím vás, přihlaste se, nebudu se dělat, kdo půjde? Ano, vy chcete jít, i když se nehlásíte, pojďte k nám, prosím vás. A prosím vás, pane.
pojďte nahoru, vezměte si jeden řetěz do ruky, druhý si vezměte lano. Já jenom uvažte už, ať nestrácíme čas, uvažte už jeden konec lana. Vy už jste připravený? Já jenom nasadím pouta. Pojďte se mnou kontrolovat. Řekněte, že švindlu, já to udělám znova, anebo to udělejte sami. Je to v pořádku? Mě totiž tak klidnej, to je neuvěřitelný. Je to v pořádku? Je. To je světové číslo. Ne to moje vázání. Tady jsou klíče. Posaďte se. A teď važte, jak važte. Já vám pomůžu to rozbalit. Pan Svoboda vyprávěl, že když toto číslo předvádí, že se najdou vesničtí chasníci, kteří mu utáhnou ten řetěz kolem krku, jo, málem už škrtěj. Tak to nemusíme, že? No, utahujte trošičku. To... Je tady nějaký větší sadista? Pánové, vy se přivážete k němu. Dneska to bude jednou ranou tři. Můžete jít kolem krku, já na jednu vou, spojte. On už to tam je zamotaný. Ačkejte, zakramente. Musíte to rozplejtát. No počkej, mě ne. Oni ty chlapi, když se do toho dají. A, no, stáhnout hezky. Vy jste to dopracovali tak daleko, že on vám sám musí radit. Ježišmarja. To jsme vybrali pomocníky, co? Hotovo, pánové. Jste spokojení se svou prací? Kolik si vsadíte? Nic? Myslíte, vyleze z toho pan Svoboda do... Kolik jim dám? 5 minut? Do 2 minut. Povede se? No tady, když to ví, tak jste to měli svázat víc. Šmarja, děkuju vám za pomoc. Posaďte se, prosím, na místa. A pro vás mám překvapení. Mějte se tu hezky, my odcházíme tady. Ten pořad končí velice neobvykle, jak jste si všimnul. Nebyl vám tady smutno? Krán už bude zima, vy se nebudete moc přikrýt ani. Snad se někdo najde. Ale to víte, že jo, vy to dokážete, já tomu věřím. Připravte stopky. Šárko, prosím vás. Pane Svobodo, připravte se, začněte teď. A teď, přátelé, sledujte. Může manželka takovýho chlapa udržet doma? Český Copperfield, muž, na kterého je každý řetěz krátký. Je to neuvěřitelný, jak to ten člověk dokáže. No, než uvedu další dvojici, vážení přátelé, musíme se vrátit o několik let zpět. Přesněji řečeno, tak o 10 let zpátky. Před 10 lety se tady v divadle Veslaném točil první pořad Možná přijde i kouzelník.
Vzpomínáte si. Tady se poprvé na jevišti sešel Karel Černoch s Jiřím Wimmerem. Tady Karel Černoch na těchto prknech nastoupil onu úžasně strastiplnou, vyčerpávající cestu za vzděláním. Tady se Jiří Wimmer stal velice pečlivým, dá se říct trpělivým, velice trpělivým, ovšem mnohdy i přísným, ale spravedlivým učitelem. Jiří Wimmer! Jiří, já si dovolím jednu věc. Já jsem některé ty vaše lekce viděl. A neodpustím si tu poznámku, mně se zdálo, že jste byl přísnej na Karla, že jste prostě byl kruťas. Ale ne, pane Dvořák, vy už jste jako ty lidi. Já jsem rád, že jsem tady a díky za pozvání, protože mohu komentovat to, co se ještě nepodařilo upřesnit a uvést na pravou míru, a sice to, že psali nějaký lidi po těch prvních kouzelnicích a kupila se hromada dopisů, kde psali, proč toho Černocha mučím. Ano. Že ho biju, ano. Proč ho trýzním, proč si to vůbec nechá líbit. Ano. Tak chci uvést na pravou míru to, že vedle této hromady rostla ještě jedna a veliká, kde zas jiní lidi psali, že ho biju málo. A abych jo. Přitlačil ještě. Takhle vypadal problém. Dovedete si představit, co to dalo za práci ho to všechno naučit? To byla mamutí práce. Co to stálo času, co to stálo nervů. Málem jsem přišel o místo. Víte, ten pot a krev z tohohle jeviště ještě nevyschly. To nebylo, pane Dvořák, jenom elementární vzdělání hudební. Kde pak to byla řada jiných věcí, když to obecně se může dosvědčit. To byly jazyky, společenské chování, tanec, já nevím, co ještě. Počkejte, já se jenom zeptám, v jakým jste ho to přebíral stavu? V Rozným. No. Jste byl vlastně takový jeho profesor Higgins. No, a to nikdo nenapíše. Počkejte, no. A teď se zeptám, Jiří, během té doby, kterou jste s Karlem strávil, jo. Našla se nějaká oblast, na kterou jste si spolu netroufli? Jo, co to bylo? Je taková meta, pane Dvořák, ale podívejte, já kdybych to... Karel zvládl, dá se říci, mírnix, týrnix, plus minus, všechny nejdůležitější hudební nástroje. To jo, globálně. Ano. Podívejte, mně nešlo o takové kvázi vzdělání, o takovou kvázi dokonalost, preciznost. Ne, mně šlo o gro. Mně šlo o to, aby když Karel si do toho orchestru sakra sedne, aby to aspoň vypadalo, že jo? Aby tam nějak zapad, aby to netlouklo do očí. Aby to nečněl. Tak. To bylo to, co jsem od něj chtěl, ale rozumíte, existuje takový nepsaný zákon, že když vemu do ruky harmoniku, tak sakra musím vědět, že hraju na harmoniku, ne? To je logické. To jo. No to jo, ale učte to jeho. Ani tohle nepochopil. No vy jste mu, on vám rukama neprošel, tak nemůžete posoudit, protože já jsem mu snažil vtlouct do té makovice, když hraju sakra na vozembouch, že hraju na vozembouch a ne na varhany. Protože se na mě dívá. Kdo? No kdo? To já nevím. Vy už jste jako on taky. Dirigent. Jo takhle. A to je to, k čemu jsem toho Karla nikdy nedokopal. Jo, tohle to nezvládnu. Na to jsem si netrouf. A nechcete to zkusit? No, a ježiš, tolik dřiny, to ne. Počkejte, Jiří, nelámte nad ním hůl, nezatracujte, nevzdávejte to předem. Počkejte, jinak, já vám ho zavolám, zkuste to. Jste pro? Já vám ho zavolám. Ale ježiš, nelámejte nad ním hůl, když už jsem o něj 6 přerazil. Těžký, ale dirigent a Karel, to jsou dva úplně jiný póly. Dirigent je někdo, dirigent to je mozek toho celého tělesa. Dirigent to je persona, to nemůže být nemehlo. Že to Karel je takovej, se upozaďuje v tom, dirigent, když přijde, tak přijde sakra někdo. Dobrý večer. Ježiš. Co je? Co se točíte jak holub? Co tamhle? Tam je orchestr, ne? Tam je orchestr. Tady je orchestr. O, v orchestřišti vždycky jako. A za ním obecenstvo.
přece jako dirigent musím vědět, kde mám orchestra, kde vůbec je co. Vy v tom máte bordel hned od začátku. Se nebudu dirigovat v obecenstvu a klanět se v orchestru, to je úplně... No, tak jste pozdravil slušně, trošku víc, po druhý s tím... No, jo, to není jako když hledáte houby, takhle pěkně. Já bych to byl reprezentace, tak. Už máte po těch pozdravech, co uděláte dál? Orchestr ladí, jo, je to takový, že tamhle tento, a bavěj se, co měli včera k večeři. Utište si orchestr, jo, on ladí zatím. Člověče, včera jsem byl to... Co pšš? Můžete jako dirigent pšš? Utište gestem orchestr, jediným gestem, pohledem, musí být hrobový ticho, bo to je pytel, blech, ty vrzat nepřestanou. Tam jsou smyčce, čelo, tady dechy. Prosím vás, nevrzejte. Nevrzejte? To jim nemůžete takhle říct. To musí mít úroveň. Jste dirigent, na co máte taktovku? Učte si tu taktovku, jediné gesto. Musí být ticho, špendlík musím slyšet. Spadnou na zem. Čoče, tam se... Počkej, čoče, oni nemají ty plátky. A tohle nikdo nenapíše. Tohle nikdo nenapíše. Zas já budu ten zlej. No aspoň orchestr se takhle utišil, dobře, orchestr je ticho, má nějakou tu bouli, nevadí. Obecenstvo čeká. Začátek. Co uděláte teď? Podáte jako dirigent ruku prvnímu houslistovi. Třeba ze zahraničí jsem přijel, první houslista. Ano. Ježíš, co to je za bláto tohle? Co je to za leklou rybu? Co v tom musí být trochu srdečnosti, ne? Jsem přijel z Austrálie, tohle mi podáváte do ruky. Ryb tam mám dost. Srdeč? Ježišmarja, my se budeme učit teď podávat ruku, ne? To je nějaká věda podat ruku. Přicházím k vám, potkám vám na ulici. Dlouho jsem vás neviděl, srdečně vám podám ruku. Jau, co to bolí? Ježiš, takový cimprdlý chlap, jako hora mě kota. Ještě jednou. Podám srdečně, dodám, co je na tom, ruku prvnímu houslistovi, no, aby zase přijel, ježišmarja, co to děláte, jste se zblázili, jste mi rozmačkal prsty, člověče. Ale srdečně. No srdečně rozmačkal prsty, budeme si že první houslista, ne dřevorubec jako vy, ta ruka mě živí, na mě čeká má vlast. Na mě rodina. Chlape. No, jenže vy tu tam ruku nepotřebujete doma. No, tak první houslistu se odrovnal, jde do sádrovny, ještě že jich máme víc. Orchestr čeká, obecenstvo stichlo, tam má v sále reprezentační sál domů umělců. Štych! No, teď je vaše chvíle. A co? No, dirigent. Muzikanti mají nasazeno. Jo. Visí na vás pohledem. Jo. A vy? Co? No, ruce. Dirigent, ruce. Já jsem řekl ruce, ne pahejli. Ruce. Pro dirigenta platí dvě věci. Ksicht a ruce. No, s tím ksichtem jsme si nerozuměli. Ten je moc špatnej. Ty ruce, vej. Ježišmarján, já vás přes ně mlátit nebudu. Vejš, ty ruce. Co? Ježiš, vej, to je jak dirigent po dvou mrtvicích, tohleto. Ty prsty k sobě, uvolněte to. To musí vykrácit ty zápěstí, to tělo narovnejte. Ježišmarján. To je ostrov malomocných, to není dirigent tohleto. Tohle budete dirigovat, tohleto. Ježišmarja. Nezvonil vy jste u Matky Boží? To s váma není. To musí být
respekt z toho člověka, člověče, malomocnej, mrtvičnej, křivičnej dirigent. Já když se podívám jako dirigent, ty muzikanti musí strnout. Ať jsem první nebo poslední houslista, ať jsem Pavarotti, mě musí takhle dělat prdelka. Ježiš, ne vám, mě. Ježiš. Vy jste mohl vzadu louskat v ořechy, člověče. Tohle to je dirigent. Ne. A já toho mám dost. Ne. Dost. Cukr a bič, to je jediný, co na ní platí. Prasky nahoru, prasky dolů, prasky dolů, prasky dolů. Prasky dolů. To lechta. No, no, no. Tak, a pište si, co chcete. Cukr a bič. No. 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 Nohru. Karajan to není. Ale orchestr panečku šlape. Sám jsem po cestách se svým autem táh, v tom na mě stopař zamával. Na brzdu hned jsem šláp a že jsem správnej chlap, tu stopařku za ním jsem vzal. Pak z party to šli mi a zrovna v kouři mi čekala v autě, já do tabáku šel. Když jsem přišel zpět s horou cigaret, už jsem jí ani auto nenašel. To mě zas naopak v Kolíně ujel vlak, tak jsem na silnici stopnul Cadillac. Krásná dívka v něm řekla, pojďte sem, a tak něžně, že jsem hned měl vyšší tlak. Ve dvou se to lépe táhne, mi říkala, lehce kývla, abych si k ní sedl. Že jede na svou chajdu, když si chvíli najdu, takže s ní tam můžu jet. A já tam jel a hned a míchal whisky a led a pak jsme zhasli. A co dál? No potom vím už jen, že mě probudil den a mě se ten sen už nedozdál. Šteli ze slečnou, pardon, paní. Já vás jdu kontakt, to je lehce. Představte si toho Vlacha, ten taky moc nenaděl to a přitom to lehce, lehce. A trošku tou hlavou, volněte tou hlavou. Jo, ty dirigenti měli takhle tu hlavu. Ne jak když vám padají lupy, tak jako koketně, jo. No, zkuste si to. To je přece jedno. To je. S ženami nejsou špásy, z té jejich krásy člověk snadno odváže. I ze snu unikat, no to je unikát, to jenom ženská dokáže. Obejít musel bys i nejkrásnější mis, pak bys vážně klid mohl mít. A abys neměl pech, tak auto v bazaru ne, vždyť ti může ukradené být. Všechno je naopak, tak pěšky pojď jen tak, kdyby zastavil nám třeba Cadillac. Kdyby dívky v něm řekly, pojďte sem, půjdem někam jinam s hlavou do oblak. Ve dvou se to lépe táhne, si říkáme, proto táhnem spolu řadu let. Pro sebe chvíli najdem, někam spolu zajdem, když nás právě tíží svět. A proto pojď a hned bez cíle tam a zpět na chvíli bloudit opilí. Jedno víme jen, cestou si nevšimnem žen, i kdyby sami se snažili. Jen kdyby prosili moc a byla nádherná noc, pak bychom znovu to zvážili. Nyní, dámy a pánové, navštívíme svět showbiznisu. Podíváme se do velkých divadel. Navštívíme velké herce, velké herečky. Uvidíme velké zpěváky. Uvidíme a navštívíme největší hvězdy. Totiž ze světového turné k nám zavítala dnes evropská hvězda Harry Showman. Ano, Harry Showman, jsem váš! Jsem váš! Úspěšném turné! Buďte pozdraveni!
Možná můj osud, můj pán. Oj, Marí, oj, Marí, patříš k hlavankám, které mám rád. Jsi stála, kdo ví, oj, Marí. Vážení přátelé, Harry Showman je muž, jemu jsem věnoval svůj hlas po celý svůj život. Takže asi 3 neděle ještě bude zpívat. Harry, nikdy jsme spolu nebyli na tomto jevišti a nikdy jsme spolu takto osobně nehráli. Můžeme? Takže Harry, jedem! Oh, Harry! O Mary, děvče mé, tam od Tibery, od Tibery, o sděl mi, sděl mi, ty budeš sama, ty budeš sama, ty máš čas tisknout zas ústanama, ústanama. O Mary, o Mary, o Mary, o Mary, se na tě sám čekat mám v úterý, u Tibery, o Dono, Dono, to bude ono, to bude ono. O Mary, o Harry, o Harry. Ať si doma, tam u Tibery, italsky já moc neumím. Oh, la, la, ta, una, no, ta, buona, sena, come sta, ja, vore, cantare, capisci, tutto, che llevo, te prego, mi lancia, a te ne vuoi. Dolce vita, ha suonato ti, ha, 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 mi sì. Oh, mare, oh, mare, oh, mare, oh, mare, oh, mare. Dámy a pánové, končí dnešní šance. Jo, moment, nekončí. Šmarja, jak tomu dal. Informace, vy, kteří si koupíte týdenník televize Teletyp, anebo Mladou frontu dnes v sobotu 19. března, no si pamatuju přesně, protože 19. března má svátek kdo? Já si dělám takový mnemotechnický pomůcky. Objevíte tam slosovatelný kupon. Když ten kupon správně vyplníte, když odpovíte na 3 otázky Agrobanky a zatrhnete v kolonkách ty, kteří se vám dnes večer nejvíce líbili a odešlete toto do 25. března, to si asi pamatuju, protože já mám 25. dubna narozeniny. A to si vždycky odešlu asi měsíc, no co mě, já než dám něco dohromady, to... tak se dostanete tím, jo, a pošlete to na adresu Česká televize, Kavčí hory Praha 4, dostanete se do slosovacího zařízení. Tam s vámi zatočíme, zavrtíme a před vašimi zraky v příštím pořadu vylosujeme 3 z vás, kteří dostanou vkladové listy Agrobanky na 10 000 korun. Tak a to je vše. Není. Znakový domeček plný okýnek.
Prosím vás, posílejte nám své kuriozity, posílejte nám svá videa, protože i vy máte, přátelé, šanci. A teď malá rekapitulace. Kategorie kuriozit. Jak udržet příbor na obličeji, vám předvedla Vlasta Driová. Tak Vlastička. Zdeněk Uhlíř stříhal sklo krejčovskými nůžkami. Václav Jedlička vypil půl litr piva z hůru nohama. V kategorii pěveckých dvojic se vám dnes představili Marcela Březinová, Lešek Semelka, s nimi rekordman Luboš Šedivý. Ivona Přenosilová, Pavel Popek a držitel rekordu vloupání vajec Aleš Pektor. Kategorie domácí video. Jan Škrot natočil snímek s názvem Koza. Nechte mě spát, nazvala své video paní Věra Kouříková. A snímek busty nám poslal Petr Kus. A mými dnešními hosty byli Miroslav Svoboda, Jiří Vimr, Karel Černo, Jiří Císler a Harry Schaumann. A Mirek Vladyka. Pardon. Ano, ano.